Prvá otázka. Moja kamarátka tvrdí, že jej vychádzajú z rúk hady a má... Moja kamarátka tvrdí, že jej vychádzajú z rúk hady a má satánsku jamu a prosí o pomoc, čo má robiť. Ona je 55-ročná lekárka s atestáciou a pracovala v Líbii, teraz je na psychiatrii. No, ve zkratce, ať čte suratu Baqara každý den, nebo pokud ji nemůže číst, tak ať ji poslouchá každý den, jednou nebo dvakrát, alespoň dlouhodobě. A pak uvidí, jestli nastaví nějaké změny nebo ne. Druhá otázka. Je zakázané čítat horoskopy? Zmínili jsme výrok proroka sallallahu alaihi wasallam, ve kterém říká, že ten, kdo jde k věštci a nevěří mu, jenom k němu jde, tak není jeho modlitba přijata 40 dní. Ten, kdo jde k věštci a uvěří mu, tak se odvrátil od islámu. Horoskop, ten, kdo čte horoskop, tak jako by šel k věštci, protože horoskopy tvrdí, nebo lidé, kteří píší horoskopy, tak tvrdí, že dokážou říct člověku budoucnost. Takže člověk, když čte horoskopy, tak jenom když je čte, tak mu hrozí, že nebude jeho modlitba přijata 40 dní. A pokud jim uvěří, pak se odvrátil od islámu a musí udělat pokání a prosit o odpuštění toho, co bylo. Tretia otázka, posledná. Je povolené mať fotografie príbuzných a rodiny a vystavovať ich? A ešte aj bolo dodané, čo aj tých mŕtvych tiež príbuzní môžu mať ich fotky? Co se týče fotografií, obrazu a fotografií, jsou věci, které jsou bez pochyb zakázané a jiné věci, ve kterých se učenci neshodli. To, co je bez pochyb zakázáno, jsou dvě věci. A to je to, na co je důkaz v Koránu, nebo na co je jasný důkaz v sunně, v autentických výrocích, že je zakázáno, aby člověk sám vytvářel nějaké obrazy nebo napodobení živých bytostí, ať už formou soch, anebo obrazu. To znamená, maloval, on nakreslil nebo namaloval nějakou živou bytost, nebo udělal sochu, která zobrazuje nějakou živou bytost, tak to je v islámu přísně zakázáno. Druhá věc je vzít napodobení živé bytosti, ať už sochu nebo obraz, a dát ji na nějaké vyvýšené místo, protože tím tomu jakoby dáváme důležitost. Co se týče fotografií, tak fotografie, člověk, když pořídí fotografii, tak ve skutečnosti on nevytváří žádný obraz. On nevytváří nic nového a zakázáno je vytvářet obrazy živých bytostí, tedy jako by člověk tvořil. A ten, kdo má právo tvořit živé bytosti, je jenom Allah. Ale člověk, který fotí, tak ve skutečnosti nevytváří nic, protože foťák nebo kamera funguje, nebo je to, když to řekneme zjednodušeně, tak něco jako zrcadlo, jenom odrážíte to skutečné Allahovo stvoření, to, co Allah stvořil, a netvoříte nic jiného. Takže samotné fotografování není zakázáno, jde ale potom o to, co člověk fotografuje. Jestli fotografuje něco zakázaného nebo natáčí, tak je to samozřejmě zakázáno kvůli tomu, co natáčí nebo fotografuje. Pak zbývá otázka jenom, co udělá s těmi fotkami. Pokud ty fotky příbuzných není rozdílu mezi tím, zda jsou živí nebo mrtví, pokud je
pověsí na vyvýšené místo, tak je to zakázáno, jak je řečeno ve výroku. Že prorok sallallahu alaihi wasallam viděl, jak jedna z jeho manželek pověsila domů záclonu, na které byly obrázky. A on jí řekl, ti, kteří namalovali tyto obrázky, tak jsou za to trestáni, sundej to a udělej z toho povlečení na polštář. Tak z toho udělala povlečení na polštář a už to bylo v pořádku. Tedy když se to nedává na nějaké vyvýšené místo, ale je to někde, ty fotky jsou schované někde v šuplíku nebo nejsou na nějakém vyvýšeném místě a člověk se na ně podívá, když si chce něco připomenout, pak je zase vrátí, tak je to v pořádku, ale pokud je někam pověsí vysoko, tak to je to, co bylo zakázáno.